štábní. No, Kryšote, tak co pak se stalo? My jsme přijeli. Co vidím a předtím? A jsme odjeli. No, dobrá, tak pojďte se mnou. Já nevím, Dejte no. se na to kouknout. Ano. To bude. No tak. Svíčky tam jsou. Píšty tam jsou. A válce jsou tam taky. Všechno, jak má být. Všechno. V pořádku. Vlastně. Všechno. Počkat, spuste mě k tomu. Já myslím, že... A jděte pryč. Jo. Třeba... Máte jít pryč. Jo. A jděte se vyčurat. No, mi se nechce, já... Jděte se vyčurat. No jo, já jdu. Promiňte nám, že jsem přijel pozdě. Dopravní špička, chápete, že? Jo. Tak jdeme. Tak pojem krasavice. No. Tak, Kryšote, zpátky. už jedu. To nebyly naše milé četnice. Ne, to nebyly naše milé četnice. Tak já jel kvůli vám zbytečně. No kvůli mě ne. A kvůli komu, prosím vás? Ten rozkaz jste přece dal vypadat, To je nesmysl, já nic A ty jste dal nedával. ten rozkaz. To vy? Ne, už si vzpomínám, jo, bylo to tak. To jsem rád. Jo, už to vidím. Jako v biografu, úplně živě. Tak přidejte. Prosím, Tak přidejte. přidávám. Dejte mi ten volant. No, uvidíme. No. To je ono. To je. Tak pojďte blíž, jen se ukažte, miláčkové kuřátka moje zlatá. Sledovat kukátkem polonahé osoby, to je ostudné. A ještě se smyslně pochechtávat, no to bych do vás byla v životě neřekla. Jste na omylu, velebná matko. Moji kluci vyvádějí jako pominutí a jsou blázni z těch holek. Jenže mám dojem, že takhle pominutí nejsou jen ti vaši mládenci. Pane Kryšote, máte v těle ďábla, abyste věděl. Co, já přece vím, co mám dělat. Dozírám na ně. Opravdu, opravdu. Hej, prosím, zírejte, matko, zírejte. No, tamhle je uvidíte. Takhle, no, vidíte toho lotraté bobě? Je tam s tou černoškou, je černá jak šuviks. Nevidím nic. Ukažte mi to. No ne, zmizeli. Už jsou vážně pryč. Oni jsou pryč. Tak jsme tady. Jak to jste tady, když máte být tam? No jo, šéfe, my jsme tady, že jo? Ano, jsme tu? Že by to slunce, šéfe? Ano, to dělá slunce. Vzpamatujte se, pane Kryšote. Jestliže lžete nám, je to skoro totéž, jako byste lhal pánu nebeskému. Jdeme, sestro. To byla vaše práce. Vy jste ho nalakala, aby se namočil. Jak se namočil, prosím? Přesně tak, jak to říkám. Co je za sole to? Tohle a to se jenom tak potím, šéfe. Ale vy nás terorizujete. Abych vás roztrhnul jako hada. Jde se za mnou, pane, padat. Ať je koncem týdne všechno v pořádku. Opakuji, že je to návštěva oficiální. Sledujete, jak jsme z toho maléru nádherně vybrustili a čí zásluhou? No, díky mně, vy majinkatý jetbejčku. Pozor! Rozkaz, pane mistře. Víte, kdo je slečna Makumbová? Je to vlastní dcera prezidenta státu Bungava. Díky vašim pletichám jsme tak unikli katastrofě. Manželka mi divně rozpárala pupek. Vy, Einsteine, je konec. Jste takhle ptěvoučký, Kryšo. A pozor!
A váš pohár, pane generále! Sakra krucinál! Sakra krucinál! Slečno Rokůrová! Slečno Rokůrová! Slečno Rokůrová! Slečno! Kde je Kristýna? Tohle nám zbylo. Nemůže být daleko. Já půjdu tudy, vy tudy. A já tudy. Ano, ne, na tuhle tu se přilepíte, jenom ta nám zbyla. Jestli ji ztratíme, můžeme spáchat haraky. Už se lepím. Tak jdeme. Promiňte, prosím, já bych rád Prosím. věděl, kde je Pench Beach, please. Pojďme, tady nulky, dáme. Yes. Dáme, pojďte se mnou. Ano. Lepší, já vám to ukážu. He. Proboha! Běháte po světě v dámském Ale- oblečení, jak to vypadáte? Ale- Vaše posedlost je přímo ďábelská, pane. Velebná matko, národ je těžce ohrožen. Zbláznil se. Kryšote, Pane mistře, Žerméno. Alfonzi, já věděla, že přijdeš. Zdá se, že vám to docela vyhovuje. Moc rád bych teď slyšel vaše vysvětlení. smrt byla na dosah, pane rytmistře. Nefungovalo topení vůbec. Kolem nás polární zima. Jenom ten drobánek vlídného tepla. Mlčte už! Chci slyšet pravdu. Nic než pravdu. Lufte! Proč jste mě poslal pro 6 paklíků tabáku do koglalen? Pane prefekte, Odejmout vůči list. A to na půl roku. Ano. Vy? Vás už jsem někde viděl. slyšte, pane majore, vrchní stráž mistr Kryšov z brigády z Centropé, pane šéfe, pane majore. Máte to podařenou brigádu, majore. Umíte vůbec řídit vůz, nebo ne? Jistě, pane majore, samozřejmě. Už teď vás tu nevidím. Děkuji vám, pane majore. No tak, co je? Pomohli byste mi to roztlačit, pane majore? Blázníte? Promiňte. Startujte. Jo, Startujte! tak se mi zdá. Zdá se, že motor. Je vzadu motor, ne? Aha, vzadu, jo. No, Ale co tomu může být? no tak už vidíte, co tomu je, ne? Tak a jeďte. Děkuji, pane majore. Rukavice! Kde jsou? Tady! O, promiňte. Tak, tady je jedna. A tady druhá, prosím. No počkejte. Já jsem, To vás přijde draho. já jsem jenom, Byl jsem ochoten vám prominout, ale teď je to nemožné. Zmizte odsud! promiňte. Už ať jste pryč! Ano. Pánové, odevzdejte mi své písemné práce. Tak. To je těžké, pravda? Ne, vůbec ne.
už je vrchol všeho. Co vás čerti berou? Děláte si ze mě blázny? Slezte dolů. Ano, ano, A dejte všechno na místo, jo? ano, Budu si na vás stěžovat. ano, pane kapitán. Rotmistře Žerbére, Při ověřování známek a získaných bodů udělal chybu elektronkový počítač BK705, takže rotmistr Žerbé z útvaru Saint-Tropez se povyšuje do funkce štábního rotmistra místo Kryšota. štábní rotmistře Žerbére, gratuluji vám. A omlouvám se. Úhrada. Finanční ztráta vám bude ovšem uhražena. Bude jednoduché ustřihnout to nůžkami. Merlete, můj vůz. Ano, pane štáb. Prosím, pane štábní. Žál! Tak, to je pro vás. Josef. Potkali jsme se pozdě. Ale co na tom? Už jdu. Už letím. Už jdu. Už jsem u tebe. Ubohý Kryšo. Ach, ženy milují vítěze. Our only purpose today is to get acquainted with each other and to outline our program of work. Our actual working sessions will not begin until tomorrow. Ich bin sicher, Sie haben es alle sehr eilig. Que ustedes conozcan mejor con el tiempo esta gran ciudad que es New York. Мы очень гордимся тем прогрессом, которого мы достигли. Made here since we bought the island of Manhattan from the Indians for $24. To close this first session, I only wish to repeat our hopes that you have a pleasant stay among us. It would be a symbol of international cooperation and peace that we all hope for. Let us not consider this Congress solely as a technical meeting, but rather as a major step toward the cooperation of the brotherhood of all men of goodwill. Prosím vás, Mrs. Do you speak English? But of course. Aha, no jo. Řekněte mě, ta holka, co jsem běžela, come in here, její pokoj, room, její číslo roomu. Sir, we cannot let men come into this hotel. Nerozumím. This hotel is only for ladies. No jo, Jenom pro ten jo. dámy. Já nejsem dáma, já jsem otec, a jen to otec a četník, kde je? Neobtěžujte se, já si ji najdu sám. Pane, pane! Please, help, please! Tiše. Pšt. Pšt. Hej. Promiňte, madam, spletl jsem si asi pokoj. Nevadí, veliteli. Kryšote! Proč tu běháte jako Číňan? Pane veliteli, víte, čínská čtvrť, já jsem byl nakupovat, sluší mi to, Jako veliteli. cylindr cyklistovi. Posaďte se. Vážně, proč tu běháte jako Číňan? Já nevím, veliteli. Co to má znamenat? Skleničku božole. Ano. Božole, tady je. Božole. Co je? Je tam někdo? Kde? Tam? Tam. Tam. Ano. To dělá asi ústřední topení. A nebo metro. Až v 50. patře? To je taková armatura, způsobuje otřesy. Zůstalo mě to už 4 sklenky, pořád mě praskají. A není to náhodou nějaká Číňanka? Ne. Ale nešiko, má jediná čistá Přinesu uniforma. vám Dávejte teplou vodu. pozor, ne, přinesu Já vám si přinesu sám. teplou vodu. Jen si odpočíňte, nešiko. No nevadí, jste vám tady. pro ní dojdu jen. A tady. No jo.
Veliteli, řeknu vám všechno. Myslíte, že ze sebe uděláte mučedníka? Kde je mídlo? Mídlo. Mídlo, kde je mídlo? Kde je mídlo? No tak ho hledejte, Mídlo, mídlo ve kde je? vaně, Mídlo. no. Mídlo. Au. No, co je? Tady je. Tady. Slyšíte? Kape sprcha. Sprcha, kape. Kape sprcha. O, kape, sprcha. Ano, nedovřel jste kohoutek. Já nevím. Podívejte se. Já se podívám, ale to přestane. To přestane. Aha, to se mi zdálo, to se mi zdálo. No a teď už jděte. Co? Ne, už jste hotel, tak už můžete jít. No, jděte. Naschledanou, veliteli, naschledanou. Vojem. Já jsem tady zapomněl. Tím už pro vás. Kde je to nohonem? Je tam... Já ji neviděl. Vydejte mi ji. Já Vydejte vám mi ji ji. nevydám. Vydejte. Já vám ji nevydám. Ale tentokrát slyším dobře. Ne. Kape sprcha. Ne. Ale ano. Ne. Ale ano. Ne. Ano. Ne, veliteli, prosím, já žádám o penzi. Z jakého důvodu? Tady padlo to mýdlo a já... Nevím, co jste dělali dnes odpoledne a váš soukromý život mě nezajímá, ale zdá se, že máte nervy v kýblu. Ano, odpušte, tady je vaše čepice, zapomněl jste. Dobrá. A teď jdu, jak jste chtěl. Jo, Jak jste chtěl. To jsem chtěl, jo, to jsem chtěl. Pusťte! Tohle je vážné. Ano. Za půl hodiny je koktejl na rozloučenou. Už? Ano, uspořádali ho dřív, aby měli chlapci čas zbalit kufry. Přijdu tam, veliteli, přijdu. Svatoušku. To je střevo. A dávejte dobrý pozor, je tam poklad. No, you're very good, Ať se chauffeur. to moc netřese, víte? mě nikdy No. nic padat. Nic, Dobrá. nic. Jedem. I'm a big cab driver, lot of room, no with Go, a little go. brushing. Pomalu, to prosím. stále řada taxi. Taxi! Tak. Ty dovnitř kufrnou. Pozorujte, buď to vstoupíte do jiného syndikátu, nebo já si vemu jiný taxi. Rozumíte? Můj syndikát být moc nazlobený. To se žádný řeči a jedem. Šťastnou Děkuji vám, thank you very much. A jedem. Trpělivost, děťátko, trpělivost, starám se o tebe. Ten pán mluvit do kufr, to já nikdy nevidět, no, za celý svůj život. Při tom pánu se poškodil zámek. Jak je ti, drahoušku? Sněmem, tati, všechno mě bolí. Ten kufr mluví. Pane, zastavte, prosím, zastavte. Yes, sir. Tu máte, nestraťte to. Tady je váš, tohle je můj lístek. Jdete poslední, šéfe. Co je vám do toho, vy? Víte, porouchal se mi cestou taxik. Porouchal se taxi. Řeknu vám něco hrozně legračního. Viděl jsem amerického policistu celý vy. Ale úplně váš dvojník. Zdá se, že mám dvojníka všude. Musím jít koupit melouny. Na co prosím vás melouny? Ne, chci říct si doutníky. Cože, on kouří od kdy? Dovolte, slečno. Co je zase tohle? Můžeš mi gratulovat? No tohle to si vypiješ. Ty, tam. Ke stolu. Halo, Kryšote, už našli naše zavazadla? Nedávám tu pozor, veliteli. Co můj kufr? Já nevím, veliteli. Uletí nám to, už je poslední výzva. Ano. Musím to jít někomu hlásit. Ano, vlastně to, veliteli. Halo, neviděl jste naše zavazadla? Ne, pane. Pospěšte si, letadlo startuje, tak No to by bylo hledejte, poprvé, co by se nám stalo něco podobného. Hledejte. Kryšote, víte, koho jsem teď viděl? Vaší dceru. A kde? V letadle. Ulala. Soustřeďte se na ten plamen, syťte se jeho zářivým teplem, přestaňte myslet na mou dceru. Tati, to bylo To je ohromné, že jo, šéfe? Kryšote, Prosím, Kryšote, co ty šaty? co kde? Tady. O, Tak v New Yorku to byla vaše dcera? já nevím. A dělal jste se mnou psychoanalýzu. Co kde? To vám přijde moc draho. To vám přijde moc draho. Stůjte v pozoru! Co je? Do pozoru! Hala už hůru! Takhle to nakonec spackat. To vám přijde draho. Ticho! Ano, šéf. Na můj povel! Chodem! Chod!